Ahoj děti, jsme na straně 5, nadepsané A5 a už budeme dělat čtvrté cvičení. Tak pojďme se na něj podívat a přečteme si na začátku zadání. Prosím. Počítej a napiš do příkladu vhodná čísla. No, tohle si pamatuju, tyhle ty příklady z předchozích dílů, ale pro jistotu se podíváme tady na animaci, jak se to má dělat. Tak, tu nám představí ten první příklad. A pozor, dopočítadlo, takže za pomocí dopočítadla to vypočítáme. 6, šest, takže šestkový pásek položíme pěkně od nuly, od začátku. A teď je tam růžový obdélník. Jo, ten nám ten značí, že tam musíme dopočítat do 10 a potom ještě do 15. Tak desítka nám tady zrůžověla a patnáctku nám označí matýsek. Tak tady je představený příklad, takže teďka dopočítáme do 10 6 a kolik chybí do 10. No to je tam jasně vidět, 4, takže 4 pěkně dopíšeme do rámečku, máme doplněno do 10, no a nyní budeme dopočítávat do 15. Tak co se nám tam od 10 do 15 vejde? No samozřejmě, že pětka. Takže tu pětku ještě zapíšeme. No a máme vyřešený příklad, doplněný vhodnými čísly. Tak tohle byl první, rozumíte tomu? Já si myslím, že ano a pro jistotu si ukážeme ještě jeden příklad. Tak, nejdřív si ten příklad představíme, takže 8, Osmičkový pásek se i hned posadí na začátku do počítadla. Připomeneme si, že musíme dopočítávat do deseti, tady pěkně desítka zvýrazněná, no a potom ještě no, pouze do jedenácti. Tak a tam se nám přisune asi matýsek, jo už jede. Šup a zastavil se na jedenáce. Tak a jdeme řešit. 8 a kolik chybí do 10, růžový rámeček do 10, tak tam se nám vejde dvojkový pásek, takže 8 plus 2 rovná se 10, zapíšeme, výborně, a teďka ještě do 11, no to je hodně snadné, to už víte, že se tam vejde pouze jednotkový pásek, který nám tam pěkně přiskočil, tak a jedničku dopíšeme. Šup. Výborně. Tak další příklad hotový. Já si myslím, že to nám jako ukázka stačilo. Tak šup a vrátíme se, vrátíme se do cvičení. Tak společně, co jsme teďka viděli? Připomeneme si, že ten růžový rámeček musí být do deseti, jo? Takže šest. A kolik chybí do deseti? Čtyři. A do patnácti? Pět. To byla ta ukázka. Potom nám ještě tuštička ukazovala 8. A kolik chybí do 10? 2. A do 11? 1. Tak a tohle to zkusíte sami. 9 a doplníme do 10? 1. A ještě do 17? 7. Rozumíte? Výborně. Tak přerušte video a další dva sloupečky vyřešte. A až to budete mít hotové, porovnáme řešení. Tak jdeme na to. Druhý sloupeček. Od devítky budete pokračovat až ke 13 a zastavíte se tady na desíce. Takže do 10 máte 9 plus 1 a do 13 3. Od sedmičky k 20 zastavit se na desíce. 7 a do deseti chybí. 3 a od 10 do 20. 10. Sem patří 4, aby to dávalo dohromady 10, a sem 8, aby to celé dávalo dohromady 18. Takže 5 plus 5 plus 9 rovná se 19. 1 plus 9 rovná se 10 plus 4 rovná se 14 a sem patří. Sem je a sem 10. Řešení svítíme zeleně. Pochopili jste? To jsem rád. Tedle typ příkladu budeme v tomhle díle hodně potřebovat.